Je mi naprosto jasný, co přesně trápí lidstvo v roce 2021. Zažívám si to totiž taky. Už mě prostě nebaví klasický žárovky. Každý ráno, každý večer, pořád to samý světlo. Zkoušel jsem i na pár dní přejít na svíčky, ale to mi přišlo moc old school. Proto jsem do dnešní epizody CZC vs. Aty Show dostal na vyzkoušení asi nejznámější barevný žárovky Philips Hue. Konkrétně tenhle ten starter pack se žárovkama nový generace, který navíc mají Bluetooth. Tak pojďme se podívat, jestli tyhle ty žárovky moje tužby uspokojí. Pokud máte rádi barevný světýlka, tak jako já, nebo si třeba budujete chytrou domácnost, tak dnešní produkt se vám bude moc líbit. Tenhle starter pack je totiž takovej základní kámen, se kterým si pak můžete vytvořit sofistikovaný komplex všech možných barev, který vám pomáhají dotvářet tu správnou atmosféru. V tomto základním balení naleznete Philips Hue Bridge, dálkový ovládač a dvě žárovky. No a zapojení není absolutně nic složitýho. Návod se totiž skládá jenom z těchto pár bodů, přičemž to první je gratulace ke vstupu do světa Hue. Za prvý našroubuju žárovky a zapnu vypínač. Dále bridge. Ten se zapojí do sítě a druhým přiloženým kabelem do Wi-Fi routeru. Tuhle tu krabičku, ten bridge, vnímejte jako takovýho prostředníka. Ten se totiž stará o všechny žárovky v dosahu a díky němu je pak můžete ovládat. No a dále se potom vytáhne už jenom tenhle ten ovládač a evidentně všechno funguje. Nejenom, že ty žárovky jsou chytrý v tom smyslu, že se s nima dá dělat spoustu věcí, ale jsou chytrý natolik, že nepotřebují žádný složitý nastavování. Pomocí ovladače mohu přepínat mezi čtyřmi základními teplotami světla a jejich intenzitou. Ale tímhle vše nekončí. Vy si samozřejmě můžete do mobilu stáhnout aplikaci, přes kterou žárovky můžete ovládat a nastavovat. A krom toho vám to otevře i daleko více možností. Zde si můžete ovládat jednotlivé žárovky a barvu volit precizně z palety barev. Palety jsou k dispozici dvě. Jedna nabízí přirozené barvy žárovek a ta druhá nabízí 16 milionů barev. Takže volba je potom čistě na vás. Dále zde lze nastavovat barevné scény. Buď si vyberete z několika přednastavených a kdybyste si náhodou nevybrali, tak si můžete vytvářet nový vlastní. Takže já jako videotvůrce můžu mít připravený různý barevní scény pro různý druhy obsahu. Pak lze přes aplikaci nastavovat takzvaný rutiny. Vy si tak můžete nastavit, aby se vám světla rozsvěcovala v určitý čas nebo třeba se západem slunce. Popřípadě, když dorazíte na určitou polohu, takže v praxi to může vypadat tak, že když po západu slunce dorazíte domů, po bytě se vám rozsvítí světla. A pokud vlastníte Philips televizi s funkcí Ambilight, tak lze například nastavit, aby světla v obýváku se vám synchronizovaly s tím, co se děje na obrazovce. No a v neposlední řadě lze pomocí aplikace i přenastavit, jaký scény můžete pomocí dálkového ovládače přepínat. No a pokud byste se v tom všem nastavování trošku ztráceli, tak v aplikaci najdete různé návody a tipy na různá nastavení a využití. Philips Hue si rozumí i s vašimi asistenty, takže buď přes Alexu, Siri nebo Google Assistant můžete světla ovládat pomocí hlasu. Hey Siri, turn off the lights. Hey Siri, turn on the lights. Hey Siri, change light color to white. V čem se ale liší nová generace žárovek od té první, je to, že žárovky nový generace podporují, krom technologie Zigbee, i zjednodušenou komunikaci přes Bluetooth. Vy tedy nepotřebujete mít zapojený bridge a každou žárovku můžete ovládat samostatně jen pomocí telefonu, ve kterém máte aplikaci Hue Bluetooth. V tomhletom Bluetooth režimu sice máte omezené možnosti, ale zase není vyžadováno být připojeni na Wi-Fi, což se v určitých situacích může hodit. Já už jsem několik chytrých žárovek od různých výrobců vyzkoušel a dokonce i některý nějakou dobu používám, ale ty se z mýho subjektivního pohledu s Philips Hue nemůžou rovnat. Philips vítězí v jednoduchosti, v ekosystému, v přehlednosti aplikace, ale i v možnostech, s čím a jak dokážu světla komunikovat a co vše lze nastavit. A ačkoliv například červená, zelená nebo modrá barva nesvítí tak intenzivně jako třeba bílá nebo žlutá, tak se jedná o jedny z nejsilnějších žárovek, se kterýma jsem se setkal, co se týká intenzity světla. A z toho důvodu vám s čistým svědomím Philips Hue můžu jedině doporučit. Tak co, lákalo by vás mít doma nějaký takovýhle barevný osvětlení? Líbí se vám to, nebo vám to naopak přijde jako zbytečnost a jste fanoušky old school žárovek?
Napište nám to do komentářů. Nezapomeňte na like, pokud se vám video líbilo, a já se na vás budu těšit zase za týden u další epizody, buď na YouTube, anebo Facebooku. Čau.